první adventní neděle ve Vyšším Brodě patří setkání pod vánočním stromem v parku na náměstí. 11-metrový smrk z městských lesů ale není jediný, který tento prostor letos zdobí. Malé smrčky ukazují, jak rozmanitá vánoční výzdoba může být. Dělali to vlastně děti ze základní školy. Každá třída základní školy zde má svůj stromeček. Děti v rámci vyučování vyráběly ozdobičky, pak si to všichni přišli nazdobit. Samozřejmě další stromek má mateřská školka, knihovna a také naši seniori. A nezapomeňme také na malé fotbalisty. Adventní atmosféru podpořily také horké dobroty pro děti i dospělé a především vystoupení českokrumlovské skupiny Lakomá barka. Jsou to vánoční písně, které natočili tady ve Vyšebrodském zvukovém studiu. Vy jste se na ten advent pěkně připravili výtvarně, takže tahle ta originální záležitost, u které stojíme, je co? Tak to, co stojí vedle mě, to je adventní věnec, je opravdu moderně netradičně pojat, protože nám připadalo, že by bylo dobré inovovat, ne mít standardní kulatý zelený věnec jako každý rok, takže jsme vymysleli toto, je to z čistě přírodních materiálů a myslím, že se to docela povedlo, už nám i pár lidí říkalo, že se jim to líbí, takže jsme moc rádi. Nový rok běží, jeslička leží, ach co, děťátko malý, zdejmeš mu slávy na zemi. Já bych jim chtěl popřát hlavně, aby advent prožili pokud možno v poklidu, zahodili takové ty všední starosti a trávili ho v kruhu rodiny. A především bych nám všem přál, abychom více hledali sami k sobě cestu navzájem, hledali to, co nás spojuje a ne to, co nás rozděluje. Pak už nic nebránilo tomu, aby děti přivolali slavnostní okamžik. Vyšebrodský vánoční strom se stal také nejjižnějším stromem v Česku v rámci takzvaných oranžových Vánoc. Letos jsme dostali příspěvek od skupiny ČES přímo na rozsvícení vánočního stromu. Všichni, kdo přišli, si užili začátek adventu. Spolu se setměním se 4. prosince objevil ve městě Mikuláš. Před starou radnicí v parku pak začal nadělovat dětem. Ale přece to malinko občas zlobí, že? Ale protože to přizná Knoufáši, tak na ní nemůžeš. Nechyběli ani pekelníci, ani andělé. Máme tady 8 čertů a je vidět, že to má velký úspěch. Lidem se to asi líbí, dětičky se moc nebojí, čerti jsou letos mírní a je to celý takový hrozně veselý. Účast je mnohem vyšší. Asi se to loni opravdu setkalo s úspěchem, tak se letos přišlo podívat víc rodičů s dětmi. A je tady spousta i prarodičů s dětmi, s vnoučaty. A odkud se celá družina, která nadělovala dětem, vlastně vzala? Mikuláš je místní, vyšebrodský. Nebudu prozrazovat jeho totožnost, protože přilítá jenom jednou za rok se svými dvěma andělíčky. A pak máme čerty juniory a pak máme staré bardy čerty z Lipna. Obhlédnout, jak to na Mikuláše chodí, přišla i jedna z mladých maminek. Na Mikuláše chodíváte pravidelně nebo jste tady poprvé? Ne, letos poprvé. Čerti budili respekt, ale hodným dětem neubližovali. A Mikuláš připravil pěkné dárečky. Už jsi byla u toho Mikuláše? A čekáš, jestli tě zavolá? Byla jsi hodná? Já byla. No a jak se ti líbí čerti? Jsou hezcí nebo se jich bojíš? Bajem. Pokolikáte ty jsi tady na Mikuláši? Po druhý. A jak se ti líbí letošní čerty a Mikuláš? Jo, dobrý. Jsou hodně hrůzostrašní? No. No a myslíš, že ta nadílka bude dobrá? Byla jsi hodná? Byla. I tam, kde nějaké zlobení přece jenom bylo, to spravila alespoň krátká básnička. Přece jenom si něco dostal? Jo. No a co jsi teda řekl tomu Mikulášovi, co jste vymysleli? Můžeš mi to povědět taky? A Mikuláš přišel k nám na guláš. Takže je jisté, že sem svatý Mikuláš zavítá za dětmi za rok zas. Bronzová adventní neděle ve Vyšším Brodě patří takzvané vánoční inspiraci. Před starou radnicí tady chystají dobroty typické pro zimní období, i letos byly k ochutnání zabíjačkové speciality. Lidé mohou nakouknout do stánků trhovců a nakoupit drobné dárky a vánoční dekorace.
Dbají tedy na pestrou nabídku a také na to, aby pozvali místní zručné výrobce, kteří nabízejí keramiku, svíčky nebo korálkové ozdoby. Po domácky vyrobené hvězdičky z perliček, bílo-stříbrné, co se hodí ke všemu na stromeček. A vyrábíte z těch korálků vlastně jenom vánoční ozdoby? Jenom vánoční. Nic jiného mě nebaví. Mě baví dělat jenom hvězdičky. A kde jste se k té zálibě dostala? Donutilo mě to, že jsem zůstala doma v důchodu a neměla jsem co dělat. A viděla jsem knížku nádhernou, tak jsem to chtěla vyzkoušet a naučila jsem se to z ty knížky. Co k tomu potřebujete, kromě těch korálků? Na co se to navléká? Na drátek, nerezový, nejlíp. Aby ty hvězdičky trošku držely i tvar, takže na ten drátek. Vypadá to hodně pracné. Jak dlouho třeba trvá jedna hvězdička? No, podle velikosti. Ta větší i hodinu a ta menší tak půl hodiny. Dneska nejvíc šly jako vždycky plovoucí svíčky a potom každoroční novinky jdou vždycky nejvíc. Máme 150 plovoucích svíček a potom od každého druhu průměrně 14. Vítaným zpestřením byl fotokoutek uvnitř staré radnice, kde vznikaly originální vánoční snímky. Děti se mohly podívat na loutkovou pohádku. Dozvěděli se tak třeba o tom, kdo byla svatá Barbora. Barboro! Barboro, ty holka nevděčná! Tohle to v mém domě se nemůže stát! Barboro! Divadelníky vystřídalo vánoční tvoření a čtení, které se z knihovny přeneslo právě do místa konání vánoční inspirace. Letos je to poprvé, je to premiéra, takže uvidíme, jestli někdo přijde, jestli děti s náma posedí a možná i něco přečtou. No a co se tedy bude číst? Jaké ukázky jste vybrala? Samozřejmě budeme číst z vánočních pohádek Zuzany Pospíšilové, pak máme různé vánoční příběhy, já myslím, že máme 3 nebo 4 knížky do zásoby. I přes neobvykle teplé počasí panovala na Vyšebrodském náměstí atmosféra blížících se Vánoc. Domů si určitě všichni odnesli spoustu vánoční inspirace. Před Vyšebrodskou starou radnicí se 21. prosince setkali zájemci o betlémské světlo. Neodradil je ani hustý déšť. U hořícího ohně vzdorovali všichni nevlídnému počasí i s pomocí horkých nápojů. Pro mnoho rodin jde o letitou tradici. Přišla jsem s mámkou a se ségrou, ještě přijde teďka s Vendulou, to je moje taky sestra, a chodíme se na betlémské světlo každý rok. Hasiči letos přivezli do města světlo z velkého setkání v Rožmitálu na Šumavě. Tam přijeli nejen čeští hasiči, ale i Rakušané. Na náměstí se k 7. hodině večer přihnala hned 3 hasičská auta s posádkami, která vezla lucerny i lampy s betlémským světlem. S Bádlom Faldenem se setkáváme vícekrát do roka. Chodíme třeba i na naše výroční valné hromady a my k ním jezdíme v květnu na slavnosti svatého Floriánka. Oni k nám občas zavítají na soutěž a sem tam spolu uděláme i společný výlet. Ale nesetkáváme se jenom s Bádlom Faldenskými hasiči, ale jsou tu letos i naši kolegové z Valburgu, s kterými se teda vydáváme hlavně jenom na betlémském světle. Kromě světla rozdávali rakouští hasiči i pro jejich Vánoce typické dobroty. Česky si s námi povídala jedna z nejmladších členek rakouské delegace. Jsme u malých jakoby hasičů. A baví tě to? Jo. No a to betlémské světlo přivážíš letos poprvé, nebo už si někdy přijela taky s tím betlémským světlem? Poprvé teď. Jak se ti to líbí? Jaká to je akce? Hrozně hezká. No a vy jste přivezli s kamarádkami ještě něco jiného, kromě toho světla, takže co jste přivezli dobrého? Ještě perníčky jsme přivezli. Atmosféra je sice dobrá, ale to počasí nám letos skoro nepřeje. Ale jsme rádi, poněvadž je to opravdu už historie, to je po 31. Betlémské světlo je symbolem klidných Vánoc. To je moje obrovské velké přání, aby to přineslo klid, takové trošku sklidnění a nejenom o Vánocích, ale i po novém roce. Snad se nám to už podaří. Rozhodně se to podařilo hasičům, kteří zamířili po předání světla na společnou slavnostní večeři. Lidi se takhle sejdou rádi a
povečeříme, po pátém pivu spolu všichni krásně mluvíme, že jo, protože najednou umíme všichni hornorakouský dialekt, oni začínají rozumět česky, takže je to taková krásná zbližující akce. Jen dva dny před Štědrým dnem se do Vyššího Brodu sjeli šachisté k velkému turnaji. Je to mezinárodní, protože každý rok zveme kolegy z Rakouska, převážně teda z Battlefieldu nebo z Forderweissenbachu, ale máme tady i tři šachisty z Irska. No, ty naše Čecho-Iry. Máme 28 hráčů v dospělé kategorii a 8 v doplňkovém dětském turnaji. A máme tu dneska 5 hráčů, který mají výkonnostní třídu vyšší než 2000 ELO, což je dost už. Takže hodně silně obsazený turnaj. Hraje se rapid na 2x20 minut švýcarským systémem na 7 kol. Hrálo se v areálu kláštera. Před začátkem byli ještě účastníci turnaje z dílní. Tady jsme poprvé a přijeli jsme z Českého Krumlova. Proč jste se na tenhle ten turnaj vydali? No, protože jsem chtěl, aby kluci si vyzkoušeli taky zahrát šachy na turnaj. Je to u vás dědičná tedy záležitost? Hrajete vy i děti? Jo, hraju já i děti. Na vzájemná utkání se těšili ti nejmenší. Pro mnohé z nich to byla první soutěžní zkušenost. A jak dlouho hraješ šachy? No, šachy hraju asi od druhé třídy. Chodíš do nějakého kroužku nebo tě učí tačka? Chodím do školy hrát šachy. Proč hraješ šachy? Proč tě to baví? Protože je to taktická hra, kde se musí přemýšlet. Konkurence byla silná také v dětském turnaji. Já jsem byl pátý na mistrovství Čech v roce 2016. I v době před Vánocemi si na turnaj našli čas také hráči ze sousedního Rakouska. And I'm trainer of 8 children who are here today and they're playing this tournament. Really good players there and it's a good mixture I think because the children can play too and the Swiss system is good for all of us and therefore we are here. Šachový turnaj uspořádal fan klub Vyšší Brod, který kromě šachu sdružuje ve městě i další sportovní odvětví. Krajský soud v Českých Budějovicích rozhodl 18. prosince o osudu části lesních a zemědělských pozemků, které získalo cisterciácké opatství ve Vyšším Brodě v procesu církevních restitucí. Nemusíme odevzdávat 1300 hektarů lesů a půdy nazpět státu, že jsme právoplatní restituenti a tím pádem je tady určitá finanční nebo hospodářská základna pro další obnovu kláštera. To je ten zbytek, co nám dali Rožumberko ve 13. století a teď se to potvrdilo dozornutím tohoto krajského soudu. Jiným způsobem rozhodl vrchní soud v Praze na jaře ve sporech, které proti cisterciákům vyvolaly Lesy České republiky. Soud dospěl k závěru, že řád nemá na restituci historického majetku nárok a že má již jednou vydané lesy vrátit. Později rozhodnutí potvrdil také nejvyšší soud. My jsme vrátili už 2350 hektarů lesů, to bylo v té první fázi, kdy nám bylo nařízeno vrchním soudem a potom nejvyšším soudem, že to musíme vrátit, že nejsme oprávní destitunti, že jsme kolaboranti proti všem důkazům, že jsme byli obětí nacismu. A teď jsme tedy podali ústavní stížnost, tak teď 2300 hektarů patří státu, ale my věříme, že ústavní stížnost toto zvrátí a znovu budeme jaksi právoplatnými vlastníky, poněvadž by to bylo velmi nespravedlivé. Vracení části lesů zasáhlo i zaměstnance, kteří v oblasti lesnictví pro cisterciácké opatství pracovali. My jsme vlastně ty lesáky propustili, poněvadž bychom neměli z čeho živit, jsme nevěděli, co bude dále, ale tak jsme se dohodli, že někteří z nás nám budou dále jaksi pomáhat s tím pádem na tom, co zbylo teďko, a takže tím pádem zase dáváme, můžeme dát lidem práci.